Dynamo nastoupilo proti Bečku Jihlavy v kombinované sestavě. Chyběly zranění Horejš, Homoláč a Stráský. Ten má už 3 měsíce problémy se svalem a tak zápas sledoval z tribuny. Od pondělka můžu začít lehce vyklusávat a zvyšovat zátěž postupně. Na hřiště se dostali noví hráči Mesároš a Jarabica. Výkon mužstva nebyl oslnivý až na občasné záblesky. Třeba přímák Jasanského skončil na břevně. Nebezpečnou hlavičku útočníka Mesároše posily ze Slovanu zase vyrazil brankář Jihlavy. Já věřím, že se to postupně bude všechno zlepšovat a že si budeme na sebe zvykat. Budějovice přetavili svoji převahu v gol až po půl hodině hry. Jasanský nacentroval a Riegel poslal hlavou míč do brány. Po změně stran obstaral druhou parádní trefu střídající Petr Šíma, ale s výkonem spokojený nebyl. Od nás trošku tam vázlo. Hráli jsme dost pomalu, nebo to a nakonec jsme i ty dvě branky vsítili. Největším plusem zápasu tak byl fakt, že se na hřiště vrátili Benát a Hucon. Takové utkání ani nemá smysl nějak výrazně hodnotit. Já myslím, že pro nás bylo hrozně důležité to, že jsme vlastně sehrali první zápas na domácím hřišti. V neděli tady Dynamo vstoupí do ligy zápasem s Jabloncem.